Děkuji. Důležitá věc, je tady pan Odvárka. Je, to se mi ulevilo. Dámy a pánové, naším prvním hostem je paní Marie Párová. Paní Marie Párová sice pochází z Česka, žije dneska v Česku, ale ano. Prožila velký kus života v Itálii. 40 let. 40 let. A co vás vedlo k tomu se vrátit? Že mi zemřel manžel a nechal mi jenom dluhy, dobrodinec. No, těší mě, že vás to rozesmálo. Podívejte se, furt je lepší smát, se smát, než brečet. No to jo, ale někdy je to namahavý, ne? Někdy jo. Čili už jako mladěnka jste odešla? Ano, hned po absolutoriu. No to je těžký slovo. Konzervatoře jsem hned odešla do Itálie. No a na druhou stranu, tam zase jste měla trošku štěstí, vy jste se tam hned dostala do pozoruhodných jaksi oblastí a kruhů. My tady k tomu máme i nějaký fotografie. To nebylo trošku štěstí, to bylo takovýhle štěstí. No. A tady máme k tomu fotku z té doby. To je fotka z té doby. Jak vznikla tahle fotografie? No to už prostě jsem dělala servis fotografický, protože jsem začínala právě hledat další role u filmu. A tenkrát byla móda hippies, ano, že? Ano, takže ano. Tady jsem za hippiesačku. Prostě. No ale pak tam máme další fotku. Ta je pozorovnáte s Federikem Fellinim. Tohle je pan Fellini, ano. Že? Při natáčení filmu Amarcord. Nádherný kostým, nádherný. No nádherný všechno. Fellini hlavně. On byl fešák, hrozně. Jo, krásný. Podívejte se na tu tvář a ten vzhled, co měl, magnetický vzhled. Jo. A on, když se na vás díval, tak já jsem furt cítila za těma očima tu kameru, jak je. Opravdu? Opravdu, no. No ne, ale tak vy jste se k tomu, nebo tu příležitost, že to jste získala jak? A tady máme další fotku. To je, tady je. Z filmu Město žen. Mm-hmm. To byl poslední film. Tady ho masírujete, nebo co? Tady ho masíruju, si lehnul k mým nohám v pauze. Aha. A masíruju mu ramena. No. No ale jak jste získala takovou příležitost? Podívejte se, to je takovej příběh trošku delší. Já jsem se zamilovala v Římě do jednoho amerického herce. A ano. Zbalila jsem ho tvrdě. Tohle to zbalila vždycky, když řekne dáma. Já ho zbalila tak mě to na chvíli rozhodí. Já ho doopravdy zbalila. Víte? No ne, ale dobře, já můžete jenom tak stručně. Já vám to stručně řeknu, jak to bylo. Já jsem viděla jeden film, western, spaghetti western. Ano. A říkala jsem, Hrgot, to je fešák, ten burger, co v tom hraje. Ano. Za dva dny asi, to je osud, víte, ho vidím v jedné restauraci nádherný, takový náměstíčko večer v Římě, že jo. A tak jsem honem běžela za majitelem té trattorie a říkám, tady ten herec k vám chodí často. Jo, ten je tu velmi často, on bydlí za rohem. Mm-hmm. No tak já jsem taky začala chodit velmi často. Často, jo. No ale tam rozumíte, já bych tam chodil dodnes a nic třeba, že? No ne, ale já právě ten jeden den, když jsem ho tam opět viděla sedět ještě s jedním francouzským hercem, tak jsem prostě vstala v mojí minisukince, jsem tam, 21 mi bylo, že jo. Tak jsem tam přicupitala a řekla jsem, no či si já moče vísti, jako my už jsme se tu viděli. A on mi řekl svojí italštinou, veramente, no mi ricordo. Abych řekl pravdu, tak se nepamatuju. Je, ale já jsem stála dál a usmívala se, tak on řekl, tak si k nám pojďte sednout. Říkala, že tam mám kamarádku, já ji přivedu taky. No. Takhle to začalo, takhle jsem ho zbalila. Zbalila, to jste si přisedla teprve, ne? No přisedla, no, ale pak začalo, že jo, no, to tam všechno. Pak mě to zajímá, no tam no, potom. No to vás zajímá, tak jste no, seděli, že pak jsme šli k němu domů no, a povídali. Jste ke mně nebo co? Jo. A jako měl záminku? No, řekl, chcete si něco ještě vypít u mě doma? Řekl takhle, jo. Hned jo, že jo. Aby hned jo. Jo, to je no. Zajímavé.
Já vždycky říkám, nechcete si pít? No, ne, já jsem pila hodně už. A pak jsem mu začala volat denně a pomalu jsem se za nějakou dobu k němu nastěhovala. Jo, takhle, takže vy jste byla taková cílevědomá, vy jste si já, to... Já, víte, jsem ve znamení víka, jo. A když si něco do té palice vsadím, tak já si to študuju nejdřív a pak potom... Pak to... A nebylo to malinko proti jeho vůli až třeba? Vůbec ne. Ne. Vůbec ne, ne, byl velmi spokojený. Jo. Jenom, že... Jak se to projevovalo? Skiráno, no nemůžu, nemůžu ty detaily tady ale jako v noci jsme trávili, že jo, noci jo. Láskou, vlásce to řekne, láskou. No láskou stačí. No a ráno on chodil do filmových ateliérů točit ty jeho westerny a já jsem spinkala, no. Až teda za nějakou dobu mi řekl, co ty jsi to říkala, že jsi herečka, zpěvačka? Hele, Fellini připravuje nový film, Satyricon, a já si myslím, že ty by ses mu líbila. Mm-hmm. Tak já jako říkala, ježiš, co? A teď nemám ani žádný fotky. Říkal, pošlu tě ke známý novinářce, ta tě vyfotí. Zavolám sekretářce Felliniho, umluvím ti schůzku. Asi za nějaký zase den se mě ptá, už jsi byla u toho Felliniho? No tak já taková jako, že jo, no. On řekl, jestli nepůjdeš zítra za tím Fellinim, tak už tě nechci vidět. No a tím to všechno začalo. A nechtěl on vás jako takhle přestěhovat třeba? Ne, nechtěl. On ne. Jako chtěl, abych něco začala dělat. Teda, tak... Jo, no to chápu, že jo. Byl taky už utáhanej malinko, ne? On jo, jemu bylo 2,40. Jemu bylo 2,40. No, myslel, on to byl mužkej, kus chlapa, no. No kus chlapa, on pak sadne rychle, chlap, jo. Ale, no takže vy jste šla potom teda na nějaký casting? Takže jsem tam šla, nešla jsem na žádný casting, já jsem měla domluvenou schůzku s panem Fellinim. Mm-hmm. Tak tam sedím v ateliéru Teatro Cinque na chodbě, a teď vyšel pan Fellini, ten krásný člověk. On byl i vysoký dost, pan Fellini. S celým štábem a téměř kolem mě prošel, téměř se začali, tam teda jsem takovou kuráž neměla. Začali třást kolena, teď mi prošlo ten sladký život a lastráda to. A říkala jsem si, co já tady vůbec dělám, pro Boha. A on mě hnedle přešel, otočil se na mě a říkal, vy jste ta herečka z Prahy a čekáte na mě, tak já jako jsem vstala, jako jsem to já. A on se na mě nějakou chvíli právě díval tím uhrančivým pohledem. Skenoval. Skenoval, nahrával už si to a za chvilku řekl štábu, tak tahle mladá herečka z Prahy s námi bude hrát ve filmu Satyricon. No představte si, já málem bomdla. No to chápu, to chápu. Ale ono teda, vy jste teda na jednu stranu měla tohle štěstí, na druhou stranu ta doba byla docela ošehavá, protože vy jste tam byla legálně, ale to bylo ta někdy doba, kolem... Já jsem tam zůstala vlastně v srpnu 68, kdy už jsem tam měla přátele a byla jsem tam na návštěvě a oni mě volají v poledne k televizi a říkají mi, podívej, co se děje v Praze. No, tak hrůza prostě. Ale musím říct, dlouhou dobu na naší ambasádě, tenkrát československý, na nás byli příjemní, prodlužovali nám ten pobyt. Až tedy v roce 70 to začala ta... Ano, ta normalizace. Normalizace. Tak mě napsali krásně soudruzi, že se musím vrátit domů, že už nesmím žádný smlouvy si sama vyřizovat a projednávat všechno z Prahy. Aha. No, tak jsem takže zrovna... jste chtěli, abyste se vrátila a vyřizovala si to odsud. No, no, takže já jsem si řekla, no, jak tam pojedu, tak spadne klec, že jo. No, to spadne teda. No, to jo, to by spadla. Jste si mohla vyřizovat smlouvy sama se sebou. To jsem zrovna, protože my jsme se s panem Fellinim za tu dobu, že od roku 68 jsem ho potkala na podzim, 69 jsme začali na jaře točit Satyricon. Pak jsem ho, prostě jsme se vídali často, on si mě hrozně oblíbil. No. A v tom 70. jsem přišla zrovna do produkce, a byla jsem smutná prostě, jako a on, jak mě neznal nikdy téměř smutnou, že jo. Mm-hmm. Tak se mě hned ptal Mariona, mi říkal, co je, co se děje, tak já mu vyprávím takhle, musím jet tam, ty už mě nepustěj. No on říkal, a co bych pro tebe mohl udělat? Já nevím, no nevím.
Já si něco vymyslím, povídal. No a představte si, napsal dopis tehdejšímu soudruhu ministrovi kultury a československému velvyslanci, že tuhle tu herečku potřebuje. Velmi nutně potřebuje do jeho příštího filmu. Pak je tam ještě tak jako i pochlácholil, že si váží československého filmu, ale to říkal upřímně, protože my jsme měli krásnou tu vlnu v té době. A no, takže to dopadlo takhle, že můj tatínek to začal tady vyřizovat na Film Exportu, ale ty řekli tenkrát, že musím přijet do Prahy, víte. No tak jsem jela, protože já jsem nikdy nechtěla být vyloženě emigrantka, protože jsem byla jedináček a kvůli mým rodičům, tak jsem jela do Prahy, no. A na Film Exportu rozhodli, že se mnou pošlou jednu dámu z Film Exportu, aby šla mluvit s Fellinim. Soudruhem Fellinim, že to domluví. Že to domluví tak ona. Tak on určitě soudruh nebyl. Ten neměl rád ani fašisty, ani komunisty. Prostě diktatura se mu nelíbila. No a řekněte mi jednu věc. Taky, že je dneska spousta Češek v Itálii a tak dále. Italové jsou velmi dotěrní. Oni taky tím, jak jsou temperamentní, tak on padne hned na kolena a zpívá, že jo? To ta Češka, když přijde odsud tady z té mlhoviny, tak ona... A hned vás zahrne růžema, že jo. Ta Češka naivně tomu podlehne. Nechápe, že on se klaní třikrát denně. A řekněte mi takovou ženskou radu pro ně právě, jako jak na to reagovat, když se ho chci zbavit, takovýho Itala. No tak já jsem jednu takovou znala Češku, kterou manžel zamykal na zámek, aby mu nechal, ale ona mu jednou vyskočila z okna, naštěstí to bylo v prvním patře a utekla mu stejně. Jo. Takže... No ne, ale tohle to, když je takový dotěrnej ten Itala, to tak je na to nějaký recept? Ale je, určitě je. Sto buono stačí? Stačí. Jo, to máte. Když na něj nejste milá, tak on to pochopí. Jo. No ale tak oni to umějí bravurně, že jo? Pak se až zjistí po čase, že to není jeho první třeba. No víte, co udělalo hodně holek tu chybu, že se tam třeba vdalo, poznali někoho tady a vůbec neznali tam to zázemí. Zemí. A třeba se vzdali někam na Sicílii do nějaký vesnice a pak tam byli strašně nešťastní samozřejmě. No co tam tak dělá, když se vdá do No to sedí doma, dělá děti většinou a stará se o domácnost. Tu jednu blondýnu dokonce ten Sicilián obarvil na tmavo, aby nebyla příliš nápadná. Aby neprovokovala. Jako. No a tak to je na jihu, ne? To tak je na jihu. A na severu, ne, tam se to nestane. To je jiný. To jsou velký rozdíly mezi každým krajem tam. No a naopak, jak poznám dobrýho Itala? Dobrý Ital je gentleman, víte? Jo. Když je dobrý, umí se chovat, je gentleman a je chytrej, ten dobrý je chytrej. No tak to se neliší od Čechů. Takže to není blbec, no. To se neliší. Čili stejný jako tady, ne? Asi tak nějak, je to stejný přibližně. Marie Párová!